dostupné všem, kteří na zahájení nebyli. Tak, jsem velice ráda, že se nás tady sešlo na workshop o latexu tolik. Vzhledem k tomu, že je vás tolik, tak to tím pádem nebude ani tak workshop, jako spíš přednáška, protože prostě s tolika lidma se úplně moc věcí dělat nedá. V každém případě vám tady ukážeme spoustu věcí, které se dělat dají. A po domluvě s kolegou, který za chvíli přijde, se určitě můžete domluvit a některé věci si oskoušet v průběhu celého Anime Festu. Dneska se dozvíte v úvodu, nebo budete si moct vybrat. Buď se v celém bloku zaměříme hlavně na to, jak vznikal tenhle kostým, který jsme dělali v průběhu dneška. On teda už ruce trošku jsou sešlé, ale určitě jste ho viděli nebo zahlédli na Anime Festu už, nebo v průběhu dneška už předtím. Takže buď se zaměříme tady na to, nebo zkusíme udělat spíš co všechno, krom tady takových opravdu monstrózních kostýmů se dá z latexu dělat, a to včetně různých růžků, jizev, náhradních očí a tak. A nebo můžeme zkusit od každého něco. Takže nejdřív bych chtěla vědět, na co byste se chtěli zaměřit. Která z těch 3 možností, první, druhá nebo třetí. Takže kdo by byl pro tu první možnost podívat se co nejblíž na tady ty komplexní kostýmy, jak se to dělá? 1, 2, málo. Kdo by byl pro to podívat se spíš na ty ostatní věci, co všechno se z latexu dá dělat? Většina, super. Ta třetí možnost? Jo, takže jo, tady jsou jinak tvůrci tady tohohle z toho kostýmu. Hlavní tvůrce, já bych ho ráda představila, je to Slaughter, pracuje s latexem, prodává latex, najdete ho i tady na Anime Festu. Ukáže vám tím pádem, co všechno se dá z latexu dělat, jak se dají nalepovat různé věci, šupinky, jizvy a tak. Něco tady mám, takhle, co jsi vymyslela? Právě teď jsme se tady shodli se Zbytkem, nech se omikrofonovat. Se Zbytkem jsme se shodli na tom, že se podíváme, co všechno se dá z latexu dělat, od základních věcí až prostě po ten kostým, hlavně s tím základem. Jo, co si prostě můžou udělat sami doma. Ideálka. Tak, než nám Slaughtra omikrofonují a než se nám nachystá, dotazy. Co byste dneska třeba rádi zažili, nebo co by vás zajímalo o latexu, co by vás zajímalo třeba o tomhle kostýmu, než si to kolega převezme? První dotaz, no. Kolik latexu je potřeba na takovýto kostým celotělový? A to? Jo. Tak, já se ještě jednou moc omlouvám za opoždění. Tak, kolik toho latexu? Se vším všudy, i s tím, že se dělaly některé jakoby rádové formy, nedělaly se přímo všechny formy přímo ze sádry, tak něco se odlívalo z latexu, takže 3-4 litry mohly tam být. To, co má na sobě, je tak ten litr. To je vlastně ten odlitek. No. Plus barva, kterou vlastně je nastříkaná, což je kombinace latexu, trošku naředěné destilovanou vodou a akrylová barva. Tak, nějaký další dotaz, k čemukoliv, co by vás zajímalo? Akrylová barva standardně jako neměla by být škodlivá, akryl jako takovej škodlivý není, vzhledem k tomu, že se z toho dělá spoustu věcí, včetně akrylátových nebo akrylových nějakých součástek, já se teď nevím, nejsou úplně přesně jistý, i ve zdravotnictví. Ten akryl po zaschnutí už nereaguje dál s kůží, jo, což je dost podstatný. Respektive ještě trošku jinak, kdybych to na sobě měla každý den několik hodin, tak mi to asi fakt něco udělá, ale takhle na to jednorázové nošení prostě. No, v tom jako bych se ještě k tomu vložil, že vlastně pokud by to nosila každý den, tak by víc udělal ten problém, že má zacpaný pory, že je v tom vlastně zanešená, nemůže jít kůže dýchat a nemůže se potit. Jo.
to bych řekl, že je mnohem větší problém. Přičemž mám zkušenosti s některýma bodypainterama, kteří dělají i po Evropě a používají čistě akrylky, jakože na bodypainting. Jo, samozřejmě nelze používat každou barvu, musí to být hodně kvalitní barva a ne všechno je vhodný. Ten akryl, ten pigment je tam jako doplněk, protože vlastně on tam způsobuje trošičku tu pevnost. Není na mě vidět. Jinak třeba ten úplně dopředu, tak jo, tak jinak tady můžu takhle vám nechat kolovat, pokud chcete, od kraje. To je velký flák latexu, který je odlitej původně na sádrové formě, nanešenej a staženej, což se to použilo protože nerozumím. Tady k tomu vlastně kombinace toho latexu a akrylu, tak já jsem na tuhle kombinaci přišel poměrně nedávno a používají přímo hollywoodští filmaři. Prodává se to jako takzvaný Pax Paint, což je, dřív se to vymyslelo v 60. letech na bázi toho latexu, dneska se tam používá protetický lékařský lepidlo místo latexu většinou a vyloženě to takhle používají na tyhle masky. No, a je to čistě akrylka, je to jedna značka, která prodává normální barvy, prostě na malování a už se s tím dělá 30 let takhle. Nějaký další dotaz? Je, protože ten latex vlastně vám to teplo zadržuje, za další vlastně zůstává pod tím trošku pot, nebo docela dost. Je to úplně brutální. Já nevím, jestli jste někdo z vás někdy byl celý den v neoprénu. Prakticky to funguje úplně na stejné bázi jako neoprénu. Že drží to teplo v zimě super. Jo, ale jako když jsem vyběhla ven, bylo mi strašně fajn. Teď už se peču. Osobně jsem to měl jako na sobě taky několikrát nějaký masky a můžu říct, že po 5 hodinách, když jsem měl takhle udělaný odříznutou špičku hlavy jako mozek, vyhřezlej, tak když jsem to sundal, tak prostě to vyteklo. Ten pot. Ne mozek. No ten byl pořád v tom. Jo, takhle. Ale měl jsem tam ještě prčko, takže sosali. Já myslela, že to tvůj mozek, víš, jestli nevíte, když to jsou. Ten je vařený teď. Jo. Tak, ještě nějaký dotaz? Nemusíte se ptát jenom na mě, jo? Jako o tom latexu obecně, já nevím. No, někteří z vás třeba byli na nějaké loňské nebo předloňské přednášce. Horní partie, no a... Kozy, jasně. Kozenky. Já tady si to ještě nějak jako v průběhu času stihnem, tak tady mám nějaký fotky na notebooku, takže se to, takže můžeme i prezentovat. Tak si to nachystej. Dobře. Nachystej si to, já budu povídat o tom, jak vznikaly kozenky. Chviličku povídej o kozenkách. Já budu povídat o kozenkách, ty si to nachystej. Tak jinak potom tady nějak srotíme, budete si to moct klidněji ošahat. Nějak s citem. S citem. Jak vznikaly ty horní partie? V podstatě základ všeho je udělat odlitek do sádry. Takže jsem takhle stála, oblepili si mě sádrovýma vazama, normálně to tím, čím si sádrou haxny zlomený. Tak úplně to samé, napatlalo se to na mě, udělala se taková krásná forma, jo, vypadá to jako vlastně negativ sochy, super. Tak tohle se potom vylije,
a vznikne moje torzo, jo, ta socha, na kterou se udělá zase latexový odlitek, respektive udělají se na to ty šupinky, to se znova odlije. Mám ještě pan majitel... Můžu se vložit jenom? Ne, no. Ten odlitek se nedělal latexový. Prakticky na to, nevím teď, jak jsem zachytil. Jsme u Sofy. A právě, že ty měla to sádrový torzo. Na to torzo se naplácala něco hlíny, aby to šupiny, ty se tady v tomhle tom dělal kombinaci klasické keramické hlíny plus olejová hlína, což je něco jak plastelína. I plastelína se dá na to použít. A to se celý zase zalilo sádrou, takže vznikl negativ. Do toho se potom odlíval latex. Dá se to udělat, že se to do toho třeba nalije želatina, což myslím jsem zmiňoval i loni. A potom máte vlastně i želatina se dá použít na masky. Problém je, že v tomhle počasí by se to z něj rozteklo. No a co vás asi zajímá víc, jak jsme to dneska lepili na mě, jo? Tak docela jednoduše prostě vzniklo něco, co vypadá, je to opravdu plát, akorát plastický, který se mi přelepil přes ty prsa. Jsou maličko nafouknutý, jo? Mám tam přidanýho asi půl centimetru. Slotre, o kolik mám větší prsa? Jo, tak asi půl centimetru je tam přidaný prostě, aby to vypadalo líp, aby se cítila dobře. Trošku je problém, když dá se takhle přifouknout i opravdu velký hrudník. Pro cosplayerky, který prostě jsou plochy a chtěli by dělat fakt cosplay, jo. To je problém spousty cosplayerek, jo, a nevypadá nic debilněji než naprosto plochá tsunade. Jo? Tak dá se tímhle způsobem udělat opravdu i maxi hrudník. Tam jediné, na co si potom dávat pozor, tak ta mezera mezi vaším hrudníkem a tím latexem, který je tenkej, se musí něčím vycpat, že jo? Tak, my jsme nalepili ten základ a tam byla ta mezera, tak čím to vycpat. Slaughter to řešil docela dlouho, přemýšleli jsme nad různou želatinou a tak, ale to by mi ty kozy asi upadly. Takže nakonec vyhrála vata. Jo, je to normálně vycpaný vatou, opravdu je tam mezera asi toho půl centimetru, to je zhruba tolik. Jo. Není to, fakt jsem si jako nepotřeba kompenzovat za stolik nic. Ale pořád je to potřeba vycpat, protože vidíte i teďka, když to mám celý den na sobě, jak se to krčí, tady v těch partích, to, co bych měla vycpaný, by se krčilo ještě výrazně víc, i kdybych byla úplně na rovno, což se snažím většinou dne, ono to úplně nejde. Ještě něco? Jak? Lepidlo na latex. Latex přímo. No, čím je to přilepené? Přímo latexem. Aha, tak přímo latexem, tekutým, je to přilepené. Tak. Ne, jo, v podstatě na tady ten kostým jsme odlívali jenom ty partie, které jsou jako zvlněný, jo, takže prostě prsa, zadek, obličej, ruce jsme odlívali. Ale třeba tady ty pláty byly opravdu udělaná jenom forma, do které se potom ten latex dělal přímo ty pláty už samotný. Jo, to vám tady potom ukáže. Již brzy? Ty to máš na celém těle? A ten latex máš po celým? Já mám latex téměř všude. Když se ty kozy udělají fakt giga velké, tak se potřebují nějak vystužit, ne? Aby neupadly. To je právě to, že musíte zvolit vhodný materiál na vycpání. Ten latex je úplně tenoučký, jo? To si ošáte, tady někde koluje ten plát, to je úplně stejně tenké, jo? To, co mám nalepený. A teď jde o to samozřejmě, čím to vycpete. To je to, jak jsme řešili, že třeba nějakou želatinou nebo tak, dá se to vycpat i tím, nebo třeba silikonem, ale to by spadlo. To je právě ono, jo? To by potom muselo být v té podprsence. Zase, když si koupíte větší podprsenku, ono to taky má něco do sebe, že jo? Když se to právě vycpalo tou vatou, tak nemusí se to ničím vystužit. Navíc, dámy, samozřejmě záleží i na tom, jaký máte ten podklad. Jo? Prostě ve chvíli, kdy máte prsa, který vám drží sami o sobě, tak není problém na to ten latex přilepit. Pokud už ty prsa vypadají trošku jinak, tak se musí počítat i s tou podprsenkou. Jo? Dá se udělat hodně, ale gravitace je gravitace.
Rozdíl mezi latexem a kůží. Já jsem vlastně přetřená celá, i kůže, i ty latexové pláty nalepený mám přetřený barvou, o které Slaughter mluvil. To je ten akrylát míchaný s troškou latexu s destilkou. Jo? A on je natolik krycí, že prostě většina těch přechodů teďka už teda jsou vidět strašně, protože se to loupe, ale většina těch přechodů tak moc vidět není a třeba na fotkách to není vidět vůbec, jo? Zase pro cosplayery. Další dotaz? Někdo něco? Jak dlouho to schne? Co přesně? Ta barevná vrstva, chviličku, to jako i nejsilnější vrstva nezabrala víc než, já nevím, 3-4 minutky. Jo, ta vrstva schne chvilinku. Jak to budeš dostávat dolů? No, já doufám, že jedním až více prudkými škubnutími se spoustou řevů, protože v tom samozřejmě mám zalitý všechny svoje nebohý chloupky a ono to docela bolí. Jo, kompletní depilace, jo, ale jinak ono se to, jo, já to ukážu tady na těch rukách, který už stejně jsou pase, ono se to loupe docela dost dobře, jo, to vidíte, že prostě dolů to jde dobře, problém je v tom, že opravdu v tom zůstávají ty chlupy a jiné části těla. Řasy, s oblibou, jo, dneska jsem přišla asi o polovinu svých vlastních řas, to, co vidíte, je nalepený. Jak dlouho to trvalo? No, začali jsme ráno v 7. Jo, je pravda, že třeba v průběhu dne jsme se stihli najíst dokonce a měla jsem tady nějaké školení cosplayerů a tak, ale čistého času zhruba 8 hodin. 8 hodin. Těžko, moc ne. Jo, některé věci se prostě už nedají spravit, jo, protože čím více do toho rejpe oddělává se to, ono se ten latex i sám na sebe docela dost lepí. Většinou je to teda zafixovaný, ale potom, jak se to skrabatí, tak ono stačí trhlina a ta trhlina, prostě, jak je tam hrana, tak už to lepí dál se na něco jiného, tak a pak se to těžko rozlepuje. Na druhou stranu dneska už jsme některé spoje spravovali třeba na 3x, na 4x, jo, takže třeba některé věci se jednou spravit dají, ale teďka už v tuhle chvíli, když to bylo třeba spravovaný 3x, tak už to fakt nejde. To podpaží určitě už nebude, protože to už tam jsou hrudky a jo, namáhaný partie, samozřejmě partie, kde se potíte, jo, tím potem to jde dolů úplně hned a navíc člověk se v tom latexu fakt potí strašně. Prakticky ta maska není dělaná na to, aby fungovala, aby to bylo na nějakých, já nevím, 10 hodin, jo. Když si vezmu, jsme to od 7 jsme to začali lepit, tak prostě některé věci jsou od 7 hodin ráno na ně nalepený. Což se sám i divím, že ještě teď to drží všechno tak dobře. Nebo že já držím. Jo. Dobře. Jo. Nějaký další dotaz? Cokoliv. Ta cena je po domluvě tady, to je dělaný přímo pro Anime Fest, takže to si nechám jakože celkovou cenu pro sebe, ale v případě, že bych to měl řešit na cenu materiálu, tak... Cena materiálu čistě? Je to ještě takhle nemám spočítaný, ale možná i 5 000. Tam je docela velká spotřeba sádry. Jo, jako 30 kg sádry na těch odbytkách bylo spotřebovaný. Na druhou stranu pro cosplayery, když si vezmete, jak někdy vychází třeba vaše kostýmy, tak já si myslím, že jo, za takový kostým těch 5 000 není za stolik, když slyším, co někteří dají třeba za Warblue a podobné materiály. Jo, plus teda tohle je materiál na ten samotný kostým, ten modrý základ, pak teda paruka, čočky a tyhle věci. Ono by to šlo asi pravděpodobně některé věci dělat možná i levněji, ale tam opravdu, zvláště když se vám podaří něco dělat špatně, jo, tak když už to odlijete prostě takovouhle hodu sádry, tak to vyhodíte. Neboj si říct posrak, je 50. Tak, jo, můžu říct, že osobně já jsem dělal to, co má na nohách, tak jsem dělal na 3x. Takže prostě teplotou. A
a s pěchem taky se něco udělalo špatně, takže... Jo, nebo třeba na dvakrát jsme mi právě lepili ty prsa, protože prvně jsme je nalepili trošičku níž a ve chvíli, kdy se to vycpalo, tak jsem vypadala jako s hodně nepovedenou plastikou. Jo. Takže... Nějaký další dotaz? Tam. Prakticky, čím je to silnější, tak je to méně ohebný. Takže ono se z toho dají dělat hodně silné věci, ale potom už to není jak moc aplikovatelné, jakože aby to bylo pružný. Ono existuje pěnový latex, který se tady neprodává nějak, který se teda musí zapékat a smrdí to, protože tam je jako vulkanizační činidlo síra. Já jsem teda to jednou zkoušel vlastně recepturou a můžu říct, že už to zapíkat nebudu, protože to vám smrdí celý byt, to je neuvěřitelně. A tam můžete vlastně tím, že to je napěněný, tak vy můžete udělat, já nevím, takovouhle bakulu, což je záležitost, kterou vlastně ti firmači používají nejvíc. Buď to pěnový latex, anebo silikon, jako moderní forma. A tam můžete udělat něco cokoliv velikého, je to lehoučký a je to naprosto pružný. No. Takže většinou to, co máte vlastně v těch filmech, jak si sundávají obličeje, tak to, co si v tom záběru, jak to sundají, tak to mají buď to nějaký silikonový gel, anebo latexovou vyloženě nějakou záležitost, kterou strhnou, ale většinou na ten film se používá něco, co jsou aplikace, které jsou na kousíčky a oni to na ten obličej polepí po kouskách. A potom to přetřou, přetušujou a přemejkapují. Nějaký další dotaz? Když se dělá takový ten plán, tak to se přetírá, nebo... To, co jsem tady poslal, tak to je, já to tady pak můžu ukázat a mám to nachystaný. To se přetírá, dá se na to použít normální váleček, pěnovej, nebo moje nejčastěji používaná záležitost při práci s latexem je normální houbička na nádobí. Jo. Spíš to poťupkávat a dá se to i přetřít, ale potom jsou tam takhle šmouhy, protože ono to okamžitě, ta sára nabírá vlhkost a ten latex okamžitě zasychá prakticky v první vrstvě. Těch pozdějších potom už je to na díl. Používá se, mám nejlepší zkušenosti s glycerinem. Jo. Nastříkat to glycerinem, což mám tady, ještě já ten glycerin používám, když dělám i s normální hlínou, klasickou, tak aby nevysychala, tak to přestříkávám asi tak 50% glycerinem. Ona ta hlína méně vysychá a když to takhle našpícháte na tu sádru, jo, stačí takhle, ono to velice rychle, ta sádra natáhne a vytvoří se tam takový film, on ten glycerin je vlastně mastnej. Jo. Takže vám to i přes ten film on to nasaje, ale krásně to sundáte. A dobrý je nemít tu sádru úplně totálně vysušenou, protože to už se nám taky stalo, dlouho to leželo kamen, schlo to a ono jak to nasaje potom ten latex, tak ten latex se vpije do všech těch úplně miniaturních porů a prakticky to nejde vytáhnout. Nějaký další dotaz? No, jestli se to dá udělat tak, aby se to dalo i více se narazil na postavy, které prostě mají takový ten, prostě taky ten alfa samec a dá to prostě dosáhnout. Chtěl bys buchtičky? No. Za prvé dá se to udělat tak, že když už máme formu, jo, tak potom se to jenom odlívá, což na použití na vícekrát. Ono, když se to dobře udělá, tak jo, ale zase problém, že tam zůstává pokaždé na tom trošku toho lepidla. Jo, jako lepidlo se dá použít buď ten latex, anebo se dá použít mastix, ale pokaždé na tom latexu to zůstane. A další věc, že se to může potrhat při tom sundání. Kdyby se dala na tělo nějaká látka a to přece latexem, že to bylo něco neobrem? Je to možné, jako to, ale potom jak se to celkově, jak to sundá. Jde o to, že když to bude nalepený, je potřeba, aby to bylo nalepený tak, aby trošku simuloval i ten pohyb těla. Když to bude jako, podle mě to opakuje koži. Opakuje, no. A ze siluetu teda i některé věci, tady třeba vidíte, že prostě tyhle věci
se jí trošku krabatí víc. No. Takže kdyby to nebylo přímo světelný z kůží, tak by to mohlo být nějaké triko. Dá se to tak udělat. Takhle vlastně podobně jsou dělané masky, které se dají koupit. Samozřejmě tam je ta technologie trošku lepší a je to sériovce. Dá se udělat normálně, že si vymodelujete třeba s použitím hlavy od pany, nebo takové té aranžerské hlavy, buď polystyrenová nebo ta plastová. Na to si něco vymodelujete, jo, nějaký ksicht. Uděláte si z dvou částí vlastně formu, že si zalijete spodní část, spodní půlku, potom se ta kontaktní plocha té sádry je dobrý to třeba naolejovat, natáhnout olejem nějakým, silikonový je velice dobrý, zalije se to znova, takže máte dvě části, pak to rozděláte a vytáháte z toho tu hlínu, to, co jste si vytvořili a máte vlastně do tou formu. Uslepíte zpátky, do toho nalijete latex, počkat, nalít, vylít, uděláte párkrát vlastně těch vrstev a vlastně potom vytřete maskem, pudrem, aby se to nelepilo a vytáhnete si normálně masku. Nějaký další dotaz? Oni už viděli, totiž já jsem tam vybral jednu z odlívání kozenek. Tak si to pust klidně. Tady vás slyšel ještě dotaz? No. Pravdě já jsem dělal jako pro pár úplně menších záležitostí, přímo jako do filmu, tam jsem se ještě nedostal, respektive loni na to nebyl čas moc. Takže s tímhle zkušenost nemám, ale když se vezme tam mystik, tak co vím, tam se to vlastně dělalo na každý záběr. Nebo jakoby na každou tu scénu byl minimálně ten jeden. Jo, tam, když se podíváte na životnost toho kostýmu, tak drží to výrazně lépe, než jsme si mysleli a stejně to, jo, se to opotřebovává velice rychle. Teda u té Mystic tam přímo vím, co tam je za výrobek. Oni použili americký, jmenuje se to Placil gel. Jo. Prý to úplně nejlíp simuluje kůži. A mám video z toho, jak vlastně to vyráběli, jak to na ní aplikovali. A celý tým lidí, kteří kolem nich byli maskéři, vizážisti, ti, co to na něj lepili a bodypainteři, tak to dělali 6 hodin tu masku. Jo. Takže i s tím týmem jako lidí. A na tom videu je krásný, oni mají takhle desku šikmou, kde ona je opřená, spí a oni kolem ní lítají. Tak, no, takže takhle vznikl začátek. Jsem měl i asistenci, vlastně odlívání toho hrudníku, když se použijí sádrový obvazy. Nastříhá se to na kousky. Mám tu nějaký sebou, takže zítra na stánku já tam budu i něco ukazovat průběžně. Kdo bude chtít, tak si může zkusit něco třeba ruku, nebo hlavu, nebo něco jiného. Tak, ráda bych prosím vás zopakovala, že chodit neoděn v prostorách Anime Festu je zakázáno. Však to říkám to ruku a hlavu, že? Ruku hlavu. Ne, aby nikoho něco nenapadlo. Takže to se takhle postupně asi ve 3 až 5 vrstvách se to normálně sádrový obvaz, nastříháte si to, vanička s vodou, trošku to vymáchnete, nesmí to úplně téct a přikládáte a musíte to uhladit. Jinak vám to udělá tam bubliny. Takže takhle se to v asi 3 až 5 vrstvách prostě aplikuje. Mám pocit, že tam už další fotky tady k tomu nejsou, ale vznikne vám taková krusta. No a tohle je vlastně, ta se musí vymáznout vazelínou nejlépe, do které se pak nalije sádra, ta krusta se strhne a máte výstup, čili ten pozitiv. Tak, na ten pozitiv takhle se obyčejnou hlínou jsme postupně nanesli vlastně ty nový prsa, může být další. A potom kombinací ještě vlastně s tou druhou hlínou, protože z klasické hlíny to nešlo vůbec jako vykrájet, tady tyhle vzory, že jsou velice drobný, tak se tam nalepily.
celý tady tohle se potom zalilo do latexu, teda kecám, nakazila, do sádry. Tady se takhle udělá kolem toho zase z hlíny nějaký ohraničení. Tak, může být další. Větší a větší, aby to mohlo být celý zalitý, tak může být další. A zalije se to sádrou. Velice opatrně, protože často vznikají v té sádře bubliny, což i tady u toho, některé jsou zrušený, některé jsou tak schované, že nejsou vidět. No, postupně, jak se to oddělá, tak můžeme další, tak z toho vznikne takovýhle pozitiv, negativ. Bohužel teda tady se stalo to, že z důsledku anatomického vypouknutí jistých partií, které byly tady prostě víc, tak prostě se to tam zaseklo. Takže forma, protože vlastně z toho boku jsem jí málo přidal. Takže forma prasta je slepovaná a postupně jsem teda musel i zbrousit tady ty kraje trošku. Což už teda na fotce asi nemám. No, tady to už je z aplikace z dneška rána, to bylo vlastně jedna z prvních věcí. Takže postupně se to normálně houbičkou nanáší a pomalu se to lepí na tělo. Dobrý je to potom ještě ty kraje překryt troškou latexu, který vám udělá to, že se trošku zretušují ty hrany, ty kraje. To myslím, máme ještě nějaké lepení, když už toho bylo víc. Je kolem toho hrozně moc vinčíku. No. To už je i s barvením. Normálně válečkem, klasickým a jelo se a zbytek se dodělával airbrushem. No a tady teda slečna nám vypomáhala i s malováním obličeje a s vlasama. Už bylo velmi milé. No a takhle nějak to dopadlo. Tak a teď samu sebe vidím poprvé. Aha. Tady, no. A dobrý. Bohužel koleno kouká, to se trhalo strašně, takže tady je trošku takový naleštěnější. Photoshop. Photoshop to jistý. Tady třeba je ukázka, jak se dělalo to čelo. Udělal se i odlitek obličeje, na to se používá alginátový materiál, což je to, co máte všichni rádi, když vám dělají otisky zubů. Zubaře. Bohužel jsem nestihl najít fotku, která je taková docela vtipná, protože ten člověk vypadá jak bubák, když to má celý takhle na hlavě. Vypadala jsem zhruba, jako kdyby si tu hlavu obalila ručníkem a namočila do žvíkačky. Tak. Takže to se potom vlastně vznikne velice přesně, jsou tam vidět všechny pory, to je všechno do detailů. Takže vznikne negativ, který se potom ještě vlastně, když to máte, tak je to guma. To je tekutý, je prášek, který se rozmixuje ve vodě, máte na práci asi 5 minut pro rozmixování, pak to stuhne. Musí se nechat trošku nadýchání na nos, což někdy bývá problém, protože to strašně rádo zatýká, do nosu se dýchá nosem. Zase použije se na to sádrový obvaz, který vytvoří takovou krustu na zpevnění. Sundá se to, stačí na to většinou 20 minut nebo do půl hodiny, to je se vším všudy k sundání od začátku. Odlije se to do sádry a máte tady takovouhle posmrtnou masku. Na to je nalepený zase, na to jsou nalepované z té plastické hlíny, prakticky z té plastelíny věci, ty hroty, a je to teda ještě přestříknutý latexem z toho důvodu, že ta sádra na sádru se velice ráda občas jako přimkne bez toho, aniž by šla sundat. Takže tady to fungovalo jako separační část. No, potom vlastně stejně tak, jak u toho hrudníku, udělala se forma, objevilo se to a potom se do toho nalíval ten latex, který se z toho jednoduše vyloupal.
Toto je třeba, to jsou záda, toto bylo dělané trošku jiným způsobem. Tady dokonce možná někde najdu, to jsem to bral na ukázku. Je dobrý si vytvářet vlastní nástroje. Tak. Drahá, kde mám ty otiskovátka? Tak. Něco oko na zítra. Jo, takhle normálně třeba z modelitu si něco vytvarujete, potom si to dá ten modelit velice dobře vybrousit. A tady někde je kus hlíny, takže to je na tu hlínu dělaný. Teplem ta hlína měkne, tak jak plastelína, takže se to vyválí. A ty ostny, protože nebylo v silách prakticky udělat takovýhle množství ostnů a zejména ty jemňonky, tak jsou dělaný takhle, že jsou vypichovaný jeden vedle druhýho do té hlíny. Čili je to dělaný jako negativ z toho, když poprosím další, se musí udělat pozitiv, který byl dělaný, toto jsou třeba ruce. Tam zrovna mám ty hračičky, které jsem používal i na šupiny. Z toho by se měl udělat pozitiv, měkkej poměrně. Takže tady je to ohraničený. Tady jsem používal zrovna ten alginát, i když on není tak úplně jemný, nezatíká to úplně do těch detailů. Další, prosím. Takže to se zalije alginátem, který potom šíleně z fialový, z růžový a 5x mění barvu, podle toho, v jakém je stavu zrovna skrutí a tlunutí. Jo. Alinac. Ale tak ať ví to, co a to je vlastně ten alginát, který se z toho vyndá. A vedle mám zrovna už myslím, vedle je i negativ. Jo. Což tohle myslím není přesně ono, ale je to některá část z ruky. Jo, prostě vám vznikne tohle z toho a do toho nalíváte ten latex postupně. Nejlépe po menších vrstvách, aby vám to netuhlo týden. Protože ty záda zrovna byly dělané formou, kdy se nalil latex do té hlíny přímo, ale 2 dny to schlo. No, potom vznikl velice dobrý pozitiv, na který se nalila sádra a vznikl tady ten negativ. U něčeho to šlo, u něčeho ne. No a takhle vznikly vlastně, tady už jsou vylítnutý ty části. Já nevím, co tam je další na fotky. Poslední? No, to je tak zhruba, já nevím, v rychlosti, velice stručně. Dobře. Poslední dotaz k Mystic. A vy jste se chtěli hlavně bavit o tom, co se dá dělat jinýho z toho latexu. Takže poslední dotaz k Mystic, jestli nějaký je. Jak dlouho to bylo dělaný? Celkový projekt? Celkový, od začátku. Od začátku? No, tak někdy v loni jsme se domluvili. V lednu jsme začali. V lednu jsme snad dělali ten odlitek po prsí. V rámci časového presu a dalších záležitostí jsme se k tomu dostali dost pozdě, takže celý je to asi tak no jako... od 1. března, myslím, nebo od dubna. Ale téměř neustále práce. Od 1. března, jo. Jo. Ne, Mystic jsem chtěla já vyzkoušet a Mystic chtěl i on vyzkoušet, takže jsme se shodli. Já jsem to měl v plánu pravdě na Phoenixconu před pár lety, ale ještě k tomu nebyly takové zkušenosti a nebyl čas a nebyla osoba, která by tomu byla ochotná věnovat tolik času v té spolupráci, vlastně, aby se to vytvořilo. Můj sen je udělat si celotělový kostým ve třelce. Takovej ten... Tak to k tomu bych se chtěl někdy dostat.